Vážení sportovní přátelé, po dlouhém době jsme konečně na fotbalovém trávníku. Jsme na trávníku SK Bezděkov. SK Bezděkov a SK Roudnice, to jsou dva kluby z našeho města, z Roudnice nad Labem, které pojí téměř pojí datum založení. Roudnice 1907, Bezděkov 1912. V minulosti to byly opravdu velcí rivalové, ale v posledních letech přece jenom dochází k určitému zbližování, ke spolupráci. No a výsledkem této spolupráce je třeba i to, že od nové sezóny se spojili týmy dospělých SK Roudnice a SK Bezděkov. No a proto už tady máme první otázku na člena spolu a také trenéra SK Bezděkov, Bedřicha Matouška. Kdy jste poprvé začali uvažovat o spojení a proč vlastně? Tak vlastně ta myšlenka už byla na stole v minulých letech, kdy Bezděkov tím, že nemá vlastně kategorii dorostenců, tak to naše A mužstvo jakoby trpí nedostatkem vlastních odchovanců. A zrodila se tady myšlenka využívat vlastně ten široký kádr, který má Roudnice. V minulosti se to řešilo formou nějakých krátkodobých hostování, kdy se ty roudničtí hráči sem přicházeli víceméně rozehrát po zranění, ale tím, jak ty naši vlastně hráči stárnou, tak bychom potřebovali ten kádr jakoby omladit. A víceméně v dnešní době ty hráči jsou nedostatkovým zbožím, takže jsme se víceméně rozhodli tu spolupráci jakoby oficiálně potvrdit tady tím krokem. Fanoušky, ale můžeme uklidnit, SK Bezděkov určitě nekončí. Bezděkov určitě nekončí, minimálně v mládežnických kategoriích budeme pokračovat víceméně samostatně. V podstatě ani to první mužstvo, tím, že se přejmenuje na SK Roudnice B, tak jeho působnost na Bezděku nebude ukončena. Vlastně díky té spolupráci i tak, jak jsou nastaveny ty podmínky té spolupráce, tak by jsme si měli zachovat určitou jakoby autonomii toho B mužstva v rámci toho našeho svazku SK Roudnice a měli bychom zachovat i termíny utkání. V podstatě všechno by mělo být tak jako dosud. Tím hlavním pozitivem samozřejmě je, že budeme moci využívat ty hráče SK Roudnice. V této sezóně, která byla oficiálně vlastně v pondělí ukončena po nějakých 7-8 zápasech, jste na tom byli jak? Jako Bezděkov? Tak já se musím přiznat, že jsme na tom byli relativně dobře, byli jsme někde 4., 5. místo, škoda, že ta sezóna vlastně nebyla dohraná, ale vzhledem k tomu, že poslední zápas se hrál někdy v říjnu tak a trénovat se nesmělo, tak ta pauza byla opravdu velká, takže je možná dobře, že už se to dohrávat nebude. A jak to bude s kádrem B týmu, který zároveň povedete? Tak my samozřejmě předpokládáme, že takovýto jádro zůstane bezděkovský a potom uvidíme na základě dohody vlastně s trenérem Ačka Roudnice, který hráče nám uvolní, případně aby jsme je zapracovali my do našeho kádru. Ale nicméně předpokládáme, že ta spolupráce bude pokračovat formou společných tréninků, aby se ty kluci vlastně vzájemně poznali a měli pocit takový té sounáležitosti a té totožnosti vlastně s oběma těmi kluby, nejenom s tou Roudnicí. Ta pauza tentokrát byla opravdu neobvykle dlouhá, ale vidím, že jste zapracovali na zázemí. Co jste tady udělali? Tak samozřejmě díky tomu, že se nehrálo, tak stojíme na velice pěkném trávníku, který vlastně na jaře prošel komplexní údržbou a snažíme se i trošku vylepšit zázemí, takže stavíme pergolu zastřešenou, aby měli fanoušci možnost nějakého pohodlí. Tak já vám jich přeju opravdu co nejvíc. Díky. Děkuju, naschledanou. Přešli jsme na hřiště druhého týmu, tedy na hřiště pod Lipou, kde má své působiště SK Roudnice nad Labem, tedy tým, který v této současné sezóně, už bohužel předčasně ukončené, hrál A třídu. Bezděkov nastupuje v B třídě. Spojí se tedy dva týmy v kategorii dospělých. Máme tady předsedu SK Roudnice Petra Týmu. Dobrý den. Dobrý den. Petře, jak bylo těžké udělat ten krok ohledně spojení s Bezděkovem?
Jako těžké to nebylo, tam se spíš jednalo o to, aby vlastně ten první krok vůbec nastal. Jsem rád, že vlastně k tomu došlo, že vlastně Bezděkov vlastně přišel s tím nápadem, že prostě i pro něj by bylo ideální vlastně, aby se tyto dva kluby spojily vlastně v jednu spolupráci v A-mužstvu. Toto sloučení musela posvětit fotbalová asociace České republiky. Jak to bylo administrativně náročné celý ten krok udělat a ty týmy v kategorii dospělých, pouze v kategorii dospělých spojit? Tak celkem náročné to bylo, protože jsme museli vypracovat několik dokumentů a samozřejmě výkonný výbor vlastně FAČRu nám to musel všechno schválit. Jo, jednalo se o to, že vlastně oba dva kluby, vlastně jejich vedení se muselo vlastně shodnout na nějaký spolupráci, vytvořit program a důvod vlastně, proč se tyto dva kluby vlastně spojují. A dále vlastně to museli posvětit i všichni hráči vlastně SK Bezděkov. A co si od toho kroku z pohledu SK Roudnice slibujete? Tak my si od toho slibujeme hlavně to, což je naše vize vlastně práce s mládeží. A to je vlastně, to se jedná o to, že vlastně ty hráči, který vlastně my tady vychováváme, tak nám vlastně teďka jsou na farmě v dorostu a budou nám postupně sem přicházet. A my je chceme samozřejmě zařazovat do nějakého fotbalu na nějaký určitý úrovni. Samozřejmě všichni nemůžou patřit do A mužstva Roudnice, tak jsme rádi, že vlastně tak té spolupráci došlo a že ostatní hráči budou moct zastupovat jako B mužstvu jako na Bezděkově. S Bezděkovem se spolupracuje už delší dobu, i když ne tak úzce v kategorii dospělých, ale předtím to bylo přece jenom v kategorii mládeže. Jak to probíhá? Tak ta spolupráce už je tam další dobu, jak teďka říkáte, jde o to, že vlastně v rámci přípravy jsme vlastně kluby spojili do Združeného družstva Hrajou krajský přebor a vlastně tam už začalo to, že vlastně oba dva kluby poznali to, že vlastně jsme z jednoho města, ta spolupráce tady vlastně může nastát a myslím si, že to bude přínos prostě pro celé město. Díky. Prosím. Naschle.